Prostě, dneska si trénovala děti, jak je to bylo? Tak pro mě každá taková zkušenost je dobrá, protože i v budoucnu bych chtěl zůstat u hokeje a já bych si chtěl určitě projít těma mládežnickýma, takže já si myslím, že hokej, fotbal má hodně společného, takže já si to užívám, ty tréninky, nebyl to první trénink, já jsem už s hokejistama mladýma zažil, říkám, je to podobné, takže já jsem v tom neviděl žádný problém. A viděl jsi v tom nějaký rozdíl mezi fotbalistama a hokejistama? To je těžko, jakoby u těch mladších, to je, ty rozdíly tam menší budou, ale vesměs si myslím, že to je podobné, takže velký nějaký rozdíl jsem neviděl, že bych mohl přímo říct. Trénování bude tvoje budoucnost, nebo... Zatím je taková nějaká moje vize, ale nedívám se až tak úplně dopředu. Uvidím, chtěl bych ještě nějaký rok určitě pohrát. Teď mám na rok smlouvu v Frýdku a uvidíme, co bude dál, ale zas tak úplně dopředu. Chtěl bych, ale všechno ukáže čas, ale pomalu se nějak na tady tu kariéru připravuju, ať ji neskočím úplně rovnýma nohama, takže pro mě každá zkušenost taká dobrá, takže jsem určitě, když mi Zuzka zavolala, přijal tady ten trénink Zdenka Čelara taky znám, takže já jsem rád, když si prostě nějak tak vypomůžem navzájem a i pro ty děcka možná to bude nějaké zpestření, takže říkám, já v tom zatím hledám nějaké pozitiva, takže v pohodě. Říkal jsi, že jsi trénoval juniory, v čem je ten rozdíl? Juniory párkrát, když mi loni Joško zavolal, že byl pryč, tak Joško ráno, že jestli nemám chuť jít s juniorkou, takže pro mě trénink s juniorkou určitě lehčí připravit, protože už se to hodně podobá k tomu Ačku, hrál jsem dlouho, takže mám z čeho čerpat, ale s těma dětma to je pro mě nová zkušenost, takže pro mě je určitě složitější dělat tady ty tréninky s těma dětma, pracovat a učit se, takže s tou juniorkou říkám, pro mě to nebylo žádný problém, jakoby, jo, udělat jim trénink, něco říct, ale s těma dětma je to úplně něco jiného, takže pro mě určitě je složitější tady ten trénink s těma mladšíma. Jaký je tvůj vztah k fotbalu? Já velmi kladný, já jsem začínal, když nic jiného nebylo, když si byl fotbal, hokej a já jsem si potom vybral hokej, jo, ale fotbal hrajeme doteď a rád si ho zahraju, hrál jsem vlastně i za Nýrek něco jsem odehrál, takže já jsem vždycky, když je možnost si zahrát a zdraví mi to povolí, tak já si ho zahraju a rád se jí podívám, takže určitě kladný.